Praha má obrovský potenciál, ale na druhou stranu myslím, že ta Praha se hodně posunula, jak architektonicky, tak podle mě svýma službama. A třeba docela dobrou tu veřejnou dopravu, že jo? Bezpečnost, svobodu, liberální prostředí, vzájemný respekt, toleranci, takže jsou ty lidi nadšený. Tady spoustu hudebníků i docela už jako takových světových osobností se sem přestěhovalo, tak to je podle mě super a myslím si, že vlastně v tom kreativně, kulturně takovým směru má ta Praha největší budoucnost před sebou. A myslím si, že tenhle potenciál nevyužíváme dostatečně, že by se dal využít pořádně, že my tady spíš jako furt diskutujeme o tom, aby hlavně jsme se nějak navzájem nerušili třeba hudbou, nebo aby náhodou někdo nebyl moc úspěšný a tak dále. Kdyby jsme to trochu otočili, tak si myslím, že by jsme mohli jako se posunout o kroky dál. Mnichov třeba nemá problém prostě v létě zavřít nějaký velký náměstí v centru, tam dát koncerty typu, nevím, Peter Gabriel, Def Leppard, nebo prostě fakt jako ty jména, co natáhnou 10 000 lidí, nechat to hrát do 11 do večera, uzavřít okolní ulice tak, aby prostě si to ty lidi užili cestou tam, cestou ven, byly tam nějaký služby a dají to do centra města. Barcelona nemá problém přispět velmi výrazně jako finančně i logisticky k realizaci festivalu Primavera. Mám pocit, že bychom se tohohle mohli zbavit a docela jako otevřeně diskutovat, jak ten potenciál využít a přijde mi, že se to neděje.